Ta sdílená, ona se neprosadí, když to nevezmou lidé za své. Já jsem v jedné diskuzi nedávno na Facebooku, myslím, že už to bylo pozdě večer, tak jsem už měl taky něco vypíto, tak jsem napsal, ale stojím si za tím, že bez revoluční teorie není revoluční hnutí, což někdo z těch diskutujících ocenil a řekl, to je správný, protože někdy se to zkomoleně cituje, že není revoluční praxe, ale ta moje citace by ti pozdě večer byla přesná. Já si to takovouhle koncepci potřebujeme. No a tady je jeden obrovský problém. Když řeknete realistickou vizi a změny, které potřeba provést, reformy, které potřeba provést, tak při pojmu reformou některým naskakuje husí kůže, že? To je logické, protože reformy se změnily v kamufláž rozkrádání zhora. A s tím souvisí druhá věc. Já se domnívám, že ta snaha dostat se mezi ty elity, kteří přežijí, nakrásí co nejvíc, a to zhora, vedla k tomu, že nejenom, že máme, že se hlají elity, ale my máme naprosto rozložen institucionální systém té naší vyspělé části civilizace. On je v horším stavu, než si dovedeme představit. Já už mám starou maminku, ona furt nadává, se vším je nespokojena, to je normální, to každýho čeká, kdo se dostane do tohoto věku, ale ona sama vůbec netuší, jak ten systém je prohnilý, protože já se domnívám, že tady se propojilo, my, co jsme pamětníci a pamatujeme si ještě dobu Reagana nebo Thatcherové, tak to byla přece jenom doba, kdy ta Thatcherová by řekla, ano, jde o vytvoření rovnosti příležitostí v té společnosti. A ta diskuze levice pravice byla, tak ti, co ty příležitosti využijí, tak a těm druhým nepomůžeme, by řekla Thatcherová. Ta levice by řekla, my přesto jim musíme pomoct, protože přece jenom každý nemá úplně dopadnout nejhůř. Ale to, že vědomě bude ta společnost ekonomicky segregována, takže její část bude na odpis, to tehdy nebylo. A dneska se to považuje za zcela normální. Ale to ještě není všechno, nejenom to, že je snaha vytěžit ten majetek jakýmkoliv způsobem a změnit ho v tu poziční výhodu, v to, že jedni teda tu šanci budou mít a dvěma ani tu šanci nedáme, ty zamkneme v podpalubí. Tak ono je to vlastně založeno na tom, že se mezi sebou kryjou ti největší zloději. Dřív to bylo tak, že když někdo ukrad, tak mu hrozil trest. Dneska byste se dostali do významné pozice, no tak musíte krást, jinak vás nevezmou mezi sebe. Malem to začíná, když se stavují kandidátky, co na něho máme, že? Když ho tam chceme dát někoho. Ale ve velkém to je, já nevím, jestli jste si vůbec uvědomili, kdo je kancléřem Evropy, teda Evropské unie, myslím, šéfem komise. Vždyť to je, ne, to je Juncker, to je největší zloděj. Rozumíte, on odklonil 100 miliardy z veřejných rozpočtů zneužitím funkce předsedy vlády. A za to byl odměněn tím, že dělá předsedu komise a angažuje se, krádou další miliardy. Rizikové dluhopisy v Řecku, v jiných zemích 8% úrok. To je výborný vejvar, když to potom odkoupí ECB od soukromých subjektů, který se nabalikovali. To jsou 100 miliardy. Jo? Tak to je opravdu pravdivý vás smrtilo. Když jsme u toho Tuska, no tak to jsme dělali evropským prezidentem, to je šéf rady, že jo? Tusk, který propaktoval svoji zemi, nebo byl jeden z těch, co se na tom podíleli, k mučení lidí cizí mocnosti působící na jeho zemi. No, dovedete si představit většího zločince z hlediska lidských práv, tak to je jeden zloděj, druhý zločinec. A proč to močili v Polsku ty lidi? To neměli dost míst na tom Guantanamu, protože se nevešli. Nebo chtěli ukázat, že to může taky čekat vás, že jo? Tady teď vám pošleme tanky, ukážeme, že je máme, a taky můžete skončit v Polsku, když budete držkovat, jo? Tak tady v té situaci žijeme a bez pozitivní vize, já se domnívám, že nemůžeme jenom nadávat na tu věc. A teď musíme ukázat, že ty problémy jsou řešitelné. My musíme získat morální převahu v tomto smyslu, což nebude tak jednoduché, protože sám pojem reformy, jak už jsem řekl, je synonymem rozkrádání zhora. Já si myslím, že ono probíhá masově a my vůbec ani když to víme, tak si nedovedeme představit, jaké měřítku a jak rychle dneska dochází k tomu, že bohatí bohatí a chudí chudnou nebo padají na hubu. Tak, ještě bych řekl, že tam je nejhorší, že to, že vládnou ti, co na sebe vědí, jaký lumpárem jsou schopní. No tak to je prorostlý finanční mechanismus, zpravodajský mechanismus. Proč je Merkelová tak poslušná? Když je globální špiclování Evropy z nejmodernější techniky trvá několik let, tak je to dosazování zkorumpovaných elit, s čím se vždycky Spojené státy uměly vyznamenat, že jo? Oni vždycky dosadili elity, na které něco měli a pak se divili, že se lidi zbouřili a dělalo jim to velký problémy potom.
skorumpovaných elit prostřednictvím skorumpovaných elit. Těch, na který něco máme, prostřednictvím těch, na který něco mám. Jo. Já se domnívám, že tento systém vede k tomu, že on se stává krajně neefektivním, což znamená samozřejmě potom dopady na obyvatelstvo v té či oné míře. Já si myslím, že to velmi rychle pocítí všichni ti, co mají penze v různých fondech, které jsou vázány na evropské dluhopisy, tak uvidíme, jak budou mít vysoké penze. U nás zaplať pánbu se podařilo ten druhý pilíř velmi omezit a v podstatě se ho podaří zlikvidovat, jinak my jsme ohrozili budoucnost spousty lidí. Teďka to nebudou mít jednoduché ty penzisté v řadě evropských zemích, ale my musíme, jakékoliv to, když někdo něco praskne, že jo, a ty lumpárny budou postupně praskat stále častěji, tak to musíme využít k tomu, abychom ukázali, že je pozitivní věc a sjednotili se na ní. My můžeme mít různé názory na řadu věcí, ale to bychom měli umět prokomunikovat a nějakým způsobem říct, jak na to. Syriza měla velkou možnost teďka, nebyla podle mě dostatečně ideově připravená, narazila na ten problém, že to tam uvnitř mezi ní, nejenom mezi Německém a Řeckém, ale i uvnitř Syrizy. My bychom měli být připraveni více. Já tomu říkám o otvírání startovních oken pro prokomunikování reforem, čili toho využít každou takovouto situaci, abychom si také ujasnili, o co jde, jak se z toho dostat. Tak to je tak všechno na úvod diskuze. Já děkuji všem třem přítomným pánům a nebylo to moc veselé. Já jsem ráda, že jsem stará, teda já je mi líto těch, co jsou tady dneska mladí. Prosím vás, připravte si otázky. Kdo zvedne ruku, tomu přinesu na mikrofon, může položit otázku komukoliv těm, co tady sedí. Jmenuji Poraj. Já mám trošku divný dojem z toho sezení. Oskar Krejčík, když se známe už řadu let, nám vysvětlil do detailu, kolik kdo má zbraní a jak jsou efektivní, jak se používají. Na co? Na zabíjení. Tak se bojte. On si se řekl, nesmíme si to nechat líbit. To je jedinou větu na konec. Ale jinak, pan Stín. Šel z toho strach. Pan Obrtel byl jinak. Já jsem porozuměl jedna věc, on tě dostal slovo všeho, co tu říkal Oskar Krejčík. On řekl, byl jsem v problémech, ale po té době dostávám pozic trošku jistoty, že se situace zlepšuje. Já ten pocit mám. Díky za to. On to musel prožít. Prosím vás, proč tady nikdo nemůže vystoupit, aby řekl, že ten den, kdy se zařizovali proti Rusku sankce, že ten týden vyletěl ta posádka rusko-americká s americkou ženou, která to řídila. Proč to tady nesmíme říkat? Ani my si to nesmíme říct. Aby jsme žili v napěstí. To, a Oskar to dobře ví, ale vlčí. Druhá věc je, byl podepsaná smlouva. Pardon, můžete mluvit otázku? Pardon, já nemůžu mluvit, děkuju. Otázka je, proč máme žít ve strachu? Před dvěma měsíci se uzavřela smlouva zpravodajská speciální mezi Ruskem a toho. Proč tady nesmí slyšet, co všechno spojuje Rusko-Amerika? Jak se dělí ta společnost u nás, v Americe? Nejsou to jednoduché věci. Nemusíte se obávat. Ne, že jsme starí. Ani mladí. Nikdo. Takže otázka není. Já jsem tady nespokojen s představou, jak se to tu předvádělo. Situace není tak špatná. Děkuji. No, situace není tak špatná pro nás tady v Česku. Ono pro těch několik tisíc mrtvých a možná i těch 20 tisíc na Ukrajině, ta situace se zhoršila, poněkud zhoršila během toho roku. 340. den války dneska vzpomínáme na Ukrajině. Ale ty máš samozřejmě svatou pravdu. Ty se ptáš,
proč tady lidi strašíme? Proto, aby jsme je mobilizovali. Jiný důvod k tomu není. Jakmile zastánci míru zlení, jakmile ztratí chuť bojovat, tak vyhrává válka. Protože ta parta, ta strana války je odhodlanější momentálně než my. Má větší procenty než my. Jenom tehdy, když se budeme navzájem informovat, jenom tehdy, když budeme říkat těm nahoře, my vám do karet vidíme, tak je šance, že přežijeme. Tady Radim postavil otázku v podstatě programu. Ta otázka programu, a to je to, co chceš vlastně slyšet i ty, je velmi složitá pro to místo, kde my žijeme. Protože ten rozměr odpovědi je známý. Musíme myslet globálně a jednat lokálně. Problém v tom, co znamená myslet globálně, když to řeknu velice zjednodušeně, je ten, že buď bude velká válka, a nebo se musí změnit Spojené státy. Nebo se musí změnit Spojené státy. Ta pravděpodobnost, že dojde ke změně ve Spojených státech, je vysoká, ale jenom o trošku větší, než že bude velká válka. Ano. Jednat lokálně je problém v jiném směru, protože my všichni tady ty problémy vidíme. Ale pravda je taková, že situace ještě nedozrála do té míry, aby naše vize se zmaterializovaly a aby zachytili větší část veřejnosti. Dneska vidíme, co dokázala Syriza. Dokázala by to před 5 lety? Nedokázala. Protože napřed muselo být zlikvidováno 1200 škol a sebevražednost musela stoupnout o 45%. Pak teprve se vytvořily materiální podmínky pro politickou akci. Studovat, propagovat, organizovat. Marná sláva, my v Česku jsme ve fázi studia. Děkuji. Když se zeptám, možná i bez mikrofonu. Pane profesore, proč myslíte, mluvíte o straně války, když účastníky jsou tedy i novináři, ale i velká část obyvatelstva západní Evropy o Americe nemluví. Proč myslíte, že Rusko nevytváří byla tak NGO na západě a ta jeho mediální politika je vlastně velmi neúspěšná? Já vím, že Rašin tady vysílá v ruštině i v angličtině, ale přesto ty výsledky nejsou vůbec nikde vidět. Takhle, kdyby jsme se sešli před 2 lety, řekl bych v podstatě to tež. Nejde mi o to, aby se propagovalo Rusko. Jde mi o to, aby to byla plná škála informovanosti. Aby se tu dostalo k prostému občanu, který má volební právo i možnost rozhodnout se na základě znalosti faktů. Ta česká informovanost je neuvěřitelná. Já jsem, když v pátek ve vlaku dostal Hospodářské noviny, možná to nepopletu, 8 nebo 9 materiálů v jedných Hospodářských novinách se týkalo Ruska, určitě 8 jich bylo laděný proti Rusky. Byl tam velký rozhovor s litevským ministrem obrany, jak se chystá bojovat proti Rusku. Byl tam zpráva BIS o tom, jak chytá špiony někde u Putiny. Byly tam komentáře k BISce, k tomu, že to byl kouzelný komentář, my na tu ruskou propagandu stačíme zdravým rozumem. Nenašel jsem tam ani zdravý, ani rozum. Ale aby byl úplně upřímný, velice maličký, byl to vlevo nahoře, myslím, 3. stránka, poznámka. Poloniem, tak Litvěnko byl zavražděn Poloniem z Ruska. Litvěnko byl zavražděn s Poloniem z Ruska. Čtěte těch 5-6 řádků, tak bylo. Podle vyjádření anglického vědce XY bylo polonium pravděpodobně z Ruska. Nikoli Ruska, ani půl slova na téma, kdo je ten moudrý člověk a pro Boha, jak na tu pravdu přišel. Takže takhle vypadá dneska demokratické zpravodajství. To jsme uzavřeli, to souhlasí. Ale něco jiného je internet dneska a internet před 2 lety. A teď bych chtěl udělat poznámku, kterou pokládám za důležitou. Internet se stává poměrně nedůvěryhodným materiálem nebo zdrojem materiálu, když k tomu nepřistoupíte s kritickým vědomím. K
všichni na všech stranách už pochopili význam internetu a vy ke každé tézi najdete antitézi a každou tu tézi a antitézi máte podpořenou prostou informací, konspirativní teorii a vědecky se tvářící článkem. Ano? A filmový materiál k tomu. To znamená, ano, internet, ale kritické myšlení. Zachovat si kritický nadhled a přes internet se i to Rusko dneska dosáhne. Proto také vyzývají zastavte ruskou propagandu, protože proráží ta mainstreamové myšlení, proráží prostá informace. Už prostá informace z Ruska nebo i z Ukrajiny je vnímána jako propaganda, jako velice nebezpečná. Je nebezpečná. Je nebezpečná. Ona totiž ukazuje, že veřejnoprávní nesmysly mají své hranice a že jsou místa, kam ta lež nedosáhne. Jméno Strakoš. Já jsem se chtěl zeptat pana profesora, mluvil tady o tom, že za posledních 5 let, nebo období 5 let, bylo 3000 mrtvých, které zabili ty drony. Četl jsem, že rozhoduje o vyslání těch dronů prezident Obama. Jestli je to pravda, tak potom by byl hromadným vrahem. Co je na to? No, já myslím, že každý z vás věděl třeba výsadek, který likvidoval Bin Ládina, a to se odehrávalo to velení z oválné pracovny. Ale mezi náma už Ngunini, když byl převrat v jižní Vietnamu, to se také řídilo z oválné pracovny, tehdy byl John Fitzgerald Kennedy prezidentem. Hrozně se ho dotklo, že byl zlikvidován fyzicky jeho vietnamský prezident, proto byl jediný katolický prezident. A jak víte, John Fitzgerald Kennedy byl také katolík. To znamená, tahle praxe řízení některých operací přímo z centra moci je obvyklá poměrně ve Spojených státech, samozřejmě s tím, že to musí mít o pozitivní reklamní vyústění. Když se vám nepovede akce, jako byl třeba výsadek v Iránu pro osvobození rukojmí, tak potom prohrajete prezidentské volby. Ten šéf CIA býval dokonce poradce Obamy, který vybíral cíle pro drony. Je to pravda. Dobrý den, prosím vás, já bych se jenom chtěl zeptat lehce. Když jsme vstupovali do NATO, tak to byla obrana aliance. Já bych se chtěl zeptat pana plukovníka, pana profesora Krejčího, jak se vlastně měnily ty podmínky. Proč tedy teď je vlastně aliance útočná a my bychom s ní měli souhlasit a nemohli bychom vystoupit a tak dále. Děkuji. No, pokud mohu já za sebe, tak ona ta akce je pořád stejná, ona se nijak nezměnila a až na, teď bych se zeptal na drobné úpravy, jako ve Washingtonské smlouvě, tak tam vlastně k žádné změně nedošlo. Došlo ke změně chápání a vlastně ta Severoatlantická aliance, která vznikla, řekněme, jako obranný pakt, teď už nevím, 7 nebo 8 zemí, tak v podstatě se dneska na 28 zemí rozšířila. To už bych řekl, už to je v rozporu vlastně s tím, co bylo dohodnuto a podobně, ale ten její útočný charakter, ten nikde zakotvený není. To je prostě, to je novum, které tam vnesla vlastně, troufám si říct, americká administrativa na základě toho, že NATO je momentálně zneužíváno prostě ve prospěch globálních zájmů Spojených států, jinak se to asi říct nedá. Takže Evropská unie a celá Evropa je vlastně, já jsem kdysi nazval v jednom článku mopslíkem Spojených států a tak nějak si to i myslím prostě, že to, co dělá dneska Evropská unie, dělá vlastně pod taktovkou, převážně teda pod taktovkou té Ameriky. A aliance nemá vůbec jiný charakter, než měla, ale realita je prostě taková. A proč bychom ji měli akceptovat, tak já právě třeba konkrétně já tvrdím a věřím tomu, že zdaleka nejsem sám, že bychom ji právě neměli akceptovat, že bychom se z ní měli, jak už jsem řekl, vyvázat,
nebo zahájit jednání o tom, jak řešit obranu České republiky do budoucna, ale rozhodně ne členstvím v této organizaci, která se zdiskreditovala. To je všechno, co já k tomu můžu říct. Mohu tý kolega má samozřejmě pravdu, aliance se nezměnila. Ta Washingtonská smlouva v článku 5 jednoznačně stanoví principy kolektivní bezpečnosti, o které se má opírat. Strategie přijatá 10 dní před vstupem České republiky do NATO, to znamená v 99. roce, ovšem říká, že NATO v nových podmínkách bude dělat mise mimo článek 5, to znamená mimo obranu členů státu aliance. A říká, že tyto mise bude dělat v euroatlantickém prostoru, což je nevymezený geografický prostor. Ano? A 10 dní na to začalo bombardování Jugoslávie, což nebylo obrana členského státu NATO. Ano? To znamená, v tento moment můžeme říci, že NATO ve svých plánech mělo obrané i útočné operace, tak jako Varšavská smlouva měla obrané i útočné operace. Fungovalo do té doby na principu kolektivní bezpečnosti. Od toho 99. roku můžeme počítat operace, které jdou mimo článek 5. A ty se bohužel jdou mimo mezinárodní právo, to znamená mimo souhlas Rady bezpečnosti, a to je marná slova agresie. Mikrofon je tady vzadu vlevo, tady budou tři dotazy, tak první. Jestli můžu, já bych jenom upozornila na článek 1 té Washingtonské smlouvy. Ten říká něco úplně jiného, ten mluví o tom, že se všechny konflikty mají řešit mírovou cestou. František Stoče, sociální demokracie. Co je evidentní, že Amerika s Británií, který přepadli Irák, tam způsobily obrovské lidské škody, obrovské materiální škody. George Bush a Tony Blair jsou evidentní válečné zločinci. Jak je možné, že elity evropské i světové, kromě několika muslimských právníků v Kuala Lumpuru, nežádají, aby George Bush byl postavený za válečné zločiny před soud, společně s Tony Blairem? Pokud to nebude, tak prostě ty války budou pořád, protože za to nikdo nebude zodpovídat. Za další, proč se nežádá, aby Amerika nahradila materiální škody způsobené Iráku? Tam prostě udělá obrovský škoda, nikdo to prostě to nehradí. Ještě jednu věc. Události na Ukrajině, na Majdanu a tak probíhaly za naprostých lží, mediální lží od počátku, protože to je pokyná demonstrace a tak. Samozřejmě televize, mass media lhali taky, ale lhali i politikové. Já nevím, proč máme demonstrovat někde u Masaryka, proč máme demonstrovat u Zaboránka, jak to, že nám lžeš, jak to, že u Sobotky, jak to, že nám lžete neustále. To je to, co myslím, že bude jedně účinný, ale jinak to nevidím. Jak já už jsem dlouho nemluvil, tak pokusím se stručně odpovědět. Odpovím tak, že současně vzpomenu památku jednoho svého kamaráda a známého spousty lidí, kteří jsou tady, který nedávno umřel, Pepíka Menšla. On by na tu otázku řekl, vítěze nesouděj. To víc k tomu se nedá říct, musíme vyhrát. Tak a trošku taky dlužíme něco ještě kamarádovi Pojarichovi, že bychom měli být optimističtější, respektive já si nedovedu představit optimismus jinak, než že hledám tu cestu, jak ty problémy řešit. Tady bych nesouhlasil trošku s Oskarem. Víte, my jsme sice malá země a rozhoduje se jinde, ale ten pohled na to, jak problémy řešit, nemusí vzejít ze zemí silnějších, protože ty mají tendenci přenášet své problémy na ty slabší a z jejich pozice často není tak dobře vidět to, o co se jedná. Já si myslím, že u nás třeba ten prostor pro tu intelektuální reflexi o pochopení toho, co jde, je mnohem větší. Konec konců nebylo by to poprvé, příští rok, v roce 2016, to bude přesně 50 let od toho, co vyšla slavná knížka Radovana Richty, Civilizace na rozcestí, která svým způsobem v té době byla vynikající reflexí toho, co se dělo ve světě. Podle mě dnes je lepší, než byl celý Fukuyama a Huntington dohromady.
A že bychom třeba na to měli navázat a podívat se dneska na to, s takovou, jak už říkám, trošku nadhledu a pochopení toho, co se děje. Jestliže prožíváme změnu srovnatelnou třeba s průmyslovou revolucí, tak bychom měli vědět, jaké parametry ta změna má, bychom si měli uvědomovat. A to třeba z pozice naší země můžeme vidět lepší než kdo jiný. Úplně malinká poznámka. Já nevím, o čem ta smlouva mezi těmi zpravodajskými službami ruskými a americkými byla. Akorát vím teda, že to hodně destabilizovalo situaci v Rusku a do dneška si nejsou jisté, jestli jsou tam všechny, když to nazvu jemně, kompetenční spory urovnány a zda to nahrálo teda jestřábům nebo pragmatikům či realistům. Jo, to, já to spíš vidím jako něco, co vůbec mě na klidu nepřidává. Ale já nejsem tak dobře informovaný, jo? Ne, pokračujeme do toho. Dobrý den. Já se pamatuju, jak, já nevím, asi před 15 lety tady proběhla velká masáž ohledně z likvidace Československé lidové armády. Bylo nám tvrzeno, že je příliš drahá a že není efektivní. Když se to ještě podařilo, tak začali, vybudovali ta profesionální armádu a dneska se dozvídáme, že pro ta profesionální armáda je daleko dražší než ta původní armáda a že není schopná uchránit tuhle zem ani náhodou. Chci se zeptat, jaký je váš názor na to, že by naši mladí mužové měli prodělat jakýsi výcvik, vojenský a vzít trochu zodpovědnost za své rodiny a za tenhle ten národ, ano? Možná, že by to taky bylo do odpověď Americe, kdyby náhodou tady chtěla budovat svoje základny, tvrdit, že my nejsme schopni toto území uchránit. Děkuju. Přiznám se, že já mám v tom mnohem skeptičtější názor než většina lidí tady. Myslím si, že česká armáda v tom klasickém slova smyslu je nepoužitelná pro válku. Pro válku ve středoevropském prostoru v podstatě není použitelná žádná armáda. Nedovedu si představit tankové bitvy někde u Temelína. No to si prostě nedovedu představit. Pro strategické zbraně na to my nikdy nebudeme mít. My nepotřebujeme klasickou armádu, my potřebujeme nějaká vojska ženýho typu pro ministerstvo, pro mimořádné záležitosti. To je něco úplně jiného. Česká republika má obrovské štěstí, že se nachází v prostoru, který není geopoliticky ohrožený. Neohrožuje nás dneska Německo, které má jiné starosti, a jestli nás bude ohrožovat, tak nikoli vojensky. Neohrožuje nás Rakousko, Slovensko ani Polsko. Na co pro Boha potřebujeme armádu? Nepotřebujeme. Je to 45 miliard vyhozených let. Jenom 5 by nám stačilo na ministerstvo pro mimořádné záležitosti. Představa o tom, že bychom se ubránili americké intervenci, je podle mého názoru není. Československá lidová armáda byla velmi bojeschopná jenom v rámci Varšavské smlouvy. A Varšavská smlouva zpětným pohledem, říkám, nebyla budována na základě moderní strategie, ale na strategii druhé světové války. V podmínkách existence raketojaderných zbraní, velké tankové útvary, které pohltily miliardy. Lodě, válečné lodě v počtu 400 kusů, to prostě nepotřebujeme. Nepotřebujeme. Nepotřebovala je Varšavská smlouva tehdy a ty peníze chyběly. Neexistuje počet tanků, který by zastavil jednu strategickou raketu. To prostě nejde. To znamená, my bychom měli být vzorem míru, to znamená ukázat Evropě, že lze žít bez armády. A bez ní žijem, teď to přece není armáda. Dobrý den. Já se radši postavil, já už jsem vysvětlil. Občané, situace je sice zlá, ale není neřešitelná. Vy se ptáte, jak se to má řešit. Já bych obrátil vaši pozornost jako právník k tomu, že existuje charta OSN, která nás chrání, naší lidskost, důstojnost, život člověka
a život v míru. A podle toho se mají řídit všechny národy. A náš trestní zákon s tím počítá 100%. Je to paragraf 400 a 419, který má v úvodu trestné činy proti lidskosti, proti míru a válečné trestné činy. A jsou tam trestné činy. Boje proti fašismu, genocídě, válečné krutosti, podněcování útočné války, to, co se děje teďka na Ukrajině, perzekuce obyvatelstva, plenění v oblasti bojů a takovéto trestné činy, což jsou zločiny, když to ještě páchají organizované skupiny. A tyto organizované skupiny nám prostě už máme je v politických stranách, ve vládě, v církvi a v dalších organizacích. To můžete otázku položit. Takže prosím vás, nebojte se, dá se to všechno vyřešit a my teda jsme právníci, radící občanům za vás toto řešili tím, že jsme podali trestní oznámení za to podněcování. Já vám děkuji za příspěvek, ale bylo to na otázku. Není to fér. Takže já jenom o tom tady máme tu bílou knihu o Ukrajině, která je o lidských právech. Je to materiál z Ministerstva zahraničních věcí Ruské federace, je to přeloženo. Na začátku jsou tam vyjmenována lidská práva a následuje, jak jsou na Ukrajině porušována. Takže tady bílá kniha o tom je. Ještě bych tady připomněla demonstraci 28.3. od 15 hodin na Václavském náměstí, kde se doufám všichni uvidíme. A teďka prosím, jeden dotaz. Dobrý den. Prosím vás, on to asi nebude dotaz. Já předešílám, že vám už nemyslili příspěvek než dotaz, tak se omlouvám, ale budu se snažit to zkrátit. Dobře. Já bych rád tady upozornil na to, že příčiny všech těch problémů, o kterých tady mluvili pánové v panelu, spočívají v tom, že po skončení studené války zvítězila ve Spojených státech tzv. Wolfovicova doktrína, což byla doktrína neokonzervativců, že Spojené státy jako vítěz studené války musí využít toho, že se staly jedinou supervelmocí, a vyzbrojit se natolik a strategicky obsadit svět natolik, aby nikdo nikdy už nemohl jejich hegemonii ohrozit. A doporučuji, právě jsem dočetl knihu Roberta Kagana Labirint síly a ráj slabosti, kde mluví o tom, že prostě Amerika musí svůj systém vyvést všude na světě, všechny problémy vyřešit silou, pokud to půjde. A pokud to nepůjde, tak větší sila. Ono to potom půjde. A já v podstatě otázku nemám. Děkuju. To byl, já jsem hned řekl, že to bude spíš příspěvek, ale měl bych toho ještě mnohem víc, ale... Přátelé, vzhledem k tématu je můj dotaz trošku netradiční. Dejme tomu, že se tady vznáší otázka, jestli vystoupit z NATO, ale já bych řekl, že lepším takzvaným Archimedovým bodem v této době je zkusit prolomit moc trojky, tak jak se snaží Syriza. Myslím, že váš pohled by byl na to charakteristický. Je tu politolog, je tu vojenský expert, je tu ekonom. Prosím. Tak teď nevím, jestli jsem přesně pochopil otázku, ale v podstatě se vždycky nabízejí dvě strategie. Jestli útočit, anebo ustoupit. My můžeme vystoupit na to a nechat ho, ať si dělá, co chce, a bránit své vlastní území, anebo působit na to, tak říkajíc, po vlastní linii, prosazovat svoje názory. To znamená rozkládat to, jako Češi rozložili, kde jakou říši, kde hrát. Nebo ho dokonce umravňovat, tak já to by si dělal Honza Kavan v souvislosti česko-řeckou iniciativu v době jugoslávského bombardování. Pravda je taková, že
každé zásadní rozhodnutí na to, ale i v Evropské unii, pokud je o zahraniční politiku, vyžaduje konsenzus. To znamená, kdyby se nám někdy omylem povedlo zvolit si takové politiky, kteří dokáží držet pasu sliby, které přednesli v době volební kampani, realizovat potom v praxi, tak by na to žádnou agresi dělat nemohlo. Musí tam být konsenzus. Je to otázka strategie. Geopolitická situace je taková, že když si postavíme cíl vystoupit z NATO, je to radikální cíl, který mobilizuje lidi, ale v aktuálním rozměru časovém nerealizovatelný. Děkuji. Já jenom ještě bych připomněla, že ta demonstrace toho 28. je demonstrace Spojenectví práce a solidarity a dalších organizací. Máme ještě půl hodiny, takže dotazy, prosím, Karel. Karel Kučka, já se omlouvám, že teda otázka na Oskara. Omlouvám se, jestli náhodou ta otázka nepadla, protože jsem tady asi hodinu nebyl. Ještě přední, než ji položím, tak bych před tebou, Oskare, smekl. Protože po této zemi chodí tisíce politologů, ale jenom minimum. Ty seš jedním z nich, jsou skutečně humanisti a jsou moudrý. V této republice... V této republice je spousta sečtělých a zemových věcí politologů, ale z každého tvého rozhovoru vždycky cítím tu moudrost a tu humanitu, takže ještě nutí. Ale tyko otázka. Vždycky tam hovoříš o jednání, že třeba jedna. Ale jednat můžou efektivně ty strany, které chtějí jednat a které nechtějí bojovat. Co v okamžiku, když jedna strana má zadání, že má vyvolat válku? Co v takovém okamžiku, jakou strategii proti tomu zvolit? Prostě jenom informovat lidi, aby teda časem prohlédli, nebo jak na to děkuji? Tak jsou dvě odlišné věci. Politická efektivnost a mravní povinnost. Mravní povinnost říká, že za každých podmínek bojujeme za mír a za práci. To je prostě rozměr, mravní rozměr levice. I kdyby jsme měli prohrát. Jinými slovy, my jsme dneska v situaci, kdy se pravděpodobně neshodneme, třeba já s Mirkem, v otázce, jak aktuální je nebezpečí války. Ale oba se rozhodně shodneme v tom, že proti válce třeba bojovat. No? To znamená bez ohledu na to, jak je reálná šance na náš úspěch. Bez ohledu na to, jestli ta válka bude nebo nebude, my musíme upozorňovat na její nebezpečí a všemi možnými způsoby to nebezpečí rozkládat nebo přímo likvidovat. Přiznám se, že se upřímně domnívám, že naše možnosti jsou strašně malé, že se rozhoduje úplně jinde, a to i pokud jde o situaci nad Vltavou, i pokud jde o Brusel nebo o Washington. Ale tady už to tak zaznělo, říkal to Radim příliš trošku nadneseně, když vzpomněla Radovanou knížku Civilizace nad rozcestí, ale ten náš hlas může být slyšen, může být, možná nebude, ale je to mravní povinnost. Neuvažujeme v daném případě o nějaké politické efektivnosti. Další dotaz? Já bych dodával tři jméno. Já bych nejdřív přečetl citát z Orwella o válce a pak bych se zeptal, co s ním dělal. A Orwell říká, nejde o to, zda je válka skutečná nebo ne. Vítězství není možné. Smyslem války není, aby byla vyhrána. Jejím smyslem je, aby trvala stále. Hierarchická společnost je možná jen na základě chudoby a nevědomosti. Tato novodobá podoba je minulost a žádná odlišná minulost nemohla existovat. Válka je v zásadě určena k tomu, aby držela společnost na pokraji smrti hladem. Válku vedou vládnoucí skupiny proti vlastním podaným a jejím cílem není zvítězit nad Eurázií nebo nad východní Asií, ale uchránit status quo. Takže to je Orwell a myslím si, že to vystihl naprosto perfektně. A ještě bych řekl jeden citát z Komenského, nad kterým bychom se měli zamyslet.
A on říkal, s temnotou není potřeba bojovat, stačí přinést světlo a tma sama mizí bez boje. Ta temnota je nevědomost a světlo je pravda. Takže národ Husův a Komenskýho vždycky bojoval za pravdu. Tam já vidím cíl a směr. Děkuji vám. Dobře, na můj vkus Orwell míchá vnitropolitické a mezinárodně politické faktory, ale konec konců má samozřejmě pravdu. Války vedou třídy nebo vrstvy vládnoucí, které je používají proto, aby upevnili své postavení. To je bez sporu, pravda. Ale existuje i obranná spravedlivá válka, ke které jsme donuceni, a obávám se, že náš český holubičí národ nebyl vždy jenom národem Husů, že jsme tu měli vždycky za každé doby i spoustu a spoustu zaprodanců, nejsme lepší než dokoliv jiný. A ta formulace, ta metafora, stačí jenom rozsvítit, ona je krásná, každá válka začíná v mysli lidí, ale ne v každé mysli. No? Jinými slovy, my musíme dosáhnout na mysli těch, kteří rozhodují, anebo vyměnit těch, kteří rozhodují. A to je mnohem složitější, než rozhodnit zemčku. Dobře, další otázky dávám. Dobrý den, já jsem Jan Základen a dotaz bude velmi jednoduchý, protože my sledujeme, co nám provádí naše stomilá vláda. A to tady od pana Valenčíka zaznělo, my jako občané bychom měli mít trošičku jasno a měli bychom vědět, co chceme dělat. Tady my máme spoustu informací, akorát nevíme, kam sehnout. Tak jsem se chtěl zeptat panelistů, jestli mají oni nějaký pohled, když to řeknu šetrně, jak o opravit myšlení naší vlády, co udělat k tomu, aby pochopili, že se můžou v Evropě stát něčím výjimečným, myslím tím, mírovým pohledu, než teďka dělají přesně opak. Já to nastartuju, kolegové se mezi tím připravit. Chleba se vždycky láme zcela konkrétně, to znamená, podívejme se na to, co nás čeká. Čekají nás obrázky amerických vojáků, kteří budou na náměstí Jana Palacha nahrazovat rodárnice, kteří tam byli pohřbíváni 9. května. Bylo to na náměstí Palacha, později náměstí Krasnárnicu, kde byly poprvé pohřbení až na rodárnici. No. Potřebujeme teď nové, krásné záběry osvoboditelské armády, která obsadí Prahu někdy v dubnu, aby jsme mohli nahradit to ty jásající davy, které vítali rudou armádu, což musí být zapomenout. Tady je ten je třeba nedovolit. Říct si, tohle není ten chleba, který my budeme jíst. Tady je třeba říct si, dobře, nemůžeme vás zastavit, ale jeďte si domů. Já myslím, že je k tomu těžko, co dávám. Zeptal bych se ještě na jednu věc, velmi teda konkrétní. Jaká myslíte, že strategie Ruska k situaci na východě Ukrajiny? Tam se proto, že když ta situace vypadá velmi dobře u Jovajska, tak došlo k mírovým dohodám Minsk 1 a přesně před, dá se říct, vodokách vítězstvím Rybalceva zase došlo v předstihu k mírovým dohodám Minsk 2 a přitom Rusové určitě měli do toho, co mluvit, ty nebyly jenom velkou událostí pod teda vlivem Ameriky, případně Evropy v podobě Německa. Tak tohle je otázka, která by sama o sobě potřebovala na odpověď. Ne, je tak seminář, protože tady se asi neshodneme, ale určitě na 2 hodiny. Moje představa je, že neexistuje úplná jednota v ruském vedení, pokud jde o Ukrajinu. To znamená,
jsou dvě základní představy, modelové představy, které si můžeme nakreslit. Vojenské vítězství, které je poměrně snadné, ale stálo by obrovské, ta cena by byla politicky za to strašně velká. Dovedu si představit model, že se odtrhne východní Ukrajina, jihovýchodní Ukrajina, to znamená ty oblasti, které volili ve většině Janukoviče, dojde k obrovským etnickým přesunům, no a tragédie bude velká. Ten druhý model, podle mého, s kterým pracuje dneska Putin, je, možná nás budou pokládat za zrádce dneska na jihovýchodní Ukrajině, ale musíme ten konflikt, vojenskou jeho podobu zastavit. Když zastavíte vojenskou podobu konfliktu, prosadí se ty základní faktory, o níž my jsme se učili v marxismu, to znamená ekonomika. Ta ekonomika Ukrajiny je taková, že Ukrajina na hraně katastrofy je nezachranitelná ze strany Bruselu, když tomu Bruselu nepomůže Moskva. A tam je základ nové strategie. Tam je základ nové strategie, podle mého názoru ruské. V doprovodním faktore toho jsou potom už ty otázky, obecně za to, když jsme řekli federalizace, oni to nesnáší ve Washingtonu, tak budeme říkat vyšší samosprávy pro regiony. A s tím spojená velice pestrá varianta možných scénářů pro budoucnost Ukrajiny. Ale klíčová otázka je ekonomika. Proto také tolik divokosti u neokonzervativců v Americe, protože oni to cítí stejně tak, jako to cítím já, a pravděpodobně to cítí i většina lidí v Moskvě, že ekonomika rozhodne a oni nechtějí, aby ta situace dopadla tímto způsobem. Oni potřebují prodloužit konflikt ozbrojeným způsobem. Takže prodloužený ozbrojený konflikt dopadá jak na Rusko, tak na Německo. Proto musí Evropská unie, přesně je řečeno, to nejsou rozumnější, to jsou zoufalejší politici v Evropské unii, tlačit dneska na Kyjev, aby pro Boha zastavili to bratrovražené zabíjení, protože to nemá budoucnost, kromě porážky všech. Já bych to ještě doplnil takovou maličkost, víte, ono v dnešním světě není možné, nejen o to, že kdyby Rusko chtělo obsadit větší část Ukrajiny, takže by za to zaplatilo obrovskou politickou cenu, ale hlavně i ekonomickou. Většina Ukrajiny je prostě černý Petr z ekonomického hlediska a vy nemůžete mít obsazenou část území, kde nemáte téměř bezvýhradnou podporu obyvatelstva. To je strašně drahý, to si prostě nikdo nemůže dovolit. Takže já si myslím, že ta část, která je tak přesně odpovídá i té afinitě obyvatelstva, i těm ekonomickým možnostem, takže jako strašit Putinem je podle mě nesmysl, protože on si zatím vede poměrně racionálně. Mě spíš někdy připomíná toho Kutuzova, který se pořád vyhýbal tomu střetu, protože věděl, že ten střet bude strašně moc stát, jo? Ale ten, kdo tlačí do té války, tak to není to Rusko. Tam je tam Evropa tlačena Spojenými státy zcela evidentně, doložitelně, a podle mě v tomto smyslu evropská eurorepresentativní Evropa páší, jak jim říkám, tak prostě naprosto selhávají, protože nejsou schopni ani nadefinovat zájem Evropy. Amerika si hraje svoji legitimní hru, kde je ta Evropa pěšákem, a Evropa není schopna vůči tomu hrát vůbec nějakou hru. Měla by být dotlačena z dola. Jo? Prostě je potřeba tlačit na Zaorálka, aby přestal dělat tyhle kraviny. On si někdy dokonce nenechá domluvit, že jo? A na Sobotku, aby nedělal tyhle kraviny, protože dělají kraviny. No? Tak co? Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Se svým dotazem bych se chtěl vrátit do let, kdy islámští teroristé byli ještě našimi přáteli. Nebo aspoň teda někoho. Je to pravda, slyšel jsem určité informace, že v 90. letech v Kosovu byli používáni mudžahedíni a údajně jejich bojovníci byli teda odměňováni za boj proti Srbům a nejen Srbům tím, že dokázali, že jim uřezávali hlavy. Pane plukovníku, setkal jste se s tím někdy? Je to pravda? Setkal jsem se s tím mockrát dokonce, protože dokonce se s tím můžete konfrontovat i vy, pokud byste navštívili srbskou část Bosny a Hercegoviny, tu republiku srbskou, tak tam je muzeum na Kozaraci
kde prostě z té doby, o které mluvíte, tak tam existuje spousta fotodokumentace a dokonce tam vystavili muzeum vlastně tady té jejich třetí válce, jak oni tomu říkají, tak tam můžete zhlédnout prostě spoustu strašlivých fotografií a fotodokumentací prostě o téhleté době. A o účasti tady těch mujahedinů vlastně v operaci v Bosně a Hercegovině, já jsem o tom vyslechl i spoustu jako očitých svědectví od těch lidí, kteří vlastně žili na území Bosny a Hercegoviny a zůstali tam třeba žít. A tyhle ty, jestli víte třeba území jako Omarské přehrady a tak dál, tak tam vlastně definitivně se odehrál osud několika tisíc, teda v tomto případě muslimů, se dá říct, oni ty zvěrstva seděli na obou stranách, ale vlastně tyhle ty masové likvidace, jak Srbů, tak muslimů, tam skutečně probíhaly. A na té muslimské straně teda skutečně za účastí těch mujahedinů ze strany východu teda. No. Je to fakt.